podstatě jsem vyrostl v 80. letech na piggy kultuře, protože jiné tady čaje příliš moc nebyly. Člověk měl možnost nakoupit čaje takzvaném Tuzexu, ne každý ví, co to je, ale do České republiky se lestré čaje vůbec nedovážely. O japonských čajích, korejských čajích jsme vůbec netušili, nevěděli. Vzhledem k tomu, že politicky blízko ke komunistickému Československu měl Ceylon, tak ceylonský čaj tady byl pojmem mezi černými čaji. O zeleném se víceméně nic nevědělo a nikdo jakoby nerozlišoval Darjeeling od Assamu. Prostě byl tady indický čaj, indická směs. Takže ta kultura byla nerozvinutá a nebylo kde brát. To znamená, teprve s otevřením hranic a s uvolněním poměru se člověk dostával k něčemu, co bylo naprosto fascinující. A objevoval nová čajová teritoria, nové druhy a bylo úžasné se tím prokousávat a objevovat. Moje cesta k čaji byla krkolomná, nahodilá. Otázka je, co je v životě náhoda nebo co je z hůry dáno. Fakt je, že na konci 80. let jsem dostudoval Vysokou školu ekonomickou, zahraniční obchod a ocitl se tady shodou okolností a náhod ve Slušovicích. V té době, na začátku 90. let, už se agrokombinát pomalu rozpadával a vznikaly tady různé soukromé aktivity a tenkrát v té části, která se věnovala zahraničnímu obchodu, nás bylo 5 a rozhodli jsme se založit firmu. Ovšem vůbec jsme nevěděli, co budeme tvořit, čím se budeme zabývat a přišla ta náhoda, taková ta bílá labuť, která přiletěla a nasměrovala můj život, já doufám, že až do jeho konce. Objevil se tady člověk ze Salzburku s igelitkou čajů od firmy Tékané a řekl nám, že ta firma v německy mluvících zemích v porcovaných čajích dosahuje vysokého obratu, jestli bychom ji v Československu, tehdejším ještě, nechtěli distribuovat. A vzhledem k tomu, že se nám krabičky líbily a o čaji jsme nevěděli vůbec nic, tak jsme si od babiček a příbuzných půjčili nějaké peníze v řádu 10 000, přivezli 2 ávie čajů Tékané a začala distribuce v Československu. Za rok, v roce 1991, jsme vytvořili obrat 90 milionů korun, což byl hyperúspěch, ale vzhledem k tomu, že ten trh byl prázdný, tak to šlo všechno velice rychle. Ale bylo nás 5, postupně 4, 3, až jsme zůstali 2. A každý z nás měl nějaký jiný zájem. Zatímco kolega chtěl budovat potravinářský velkoobchod, já jsem se v roce 92 v létě podíval poprvé s firmou Tékané na plantáže na Srí Lanku a tam mě to oslovilo. Tam jsem viděl ty nekonečná pole, lány s čajovými keři, čajové plantáže a cítil jsem se tam ztracen, myslím duší, ale zároveň znovu narozen. To znamená, cítil jsem, že to je to, co bych chtěl v životě dělat a čemu bych se chtěl výhradně věnovat. Dostal jsem se zpátky a řekl jsem zhruba po měsíci mému bývalému společníkovi, že chci jen čaj a čaj sypaný. A do roka, v roce 1993, v létě jsem založil firmu Oxalis, která krůček za krůčkem začala dovážet sypaný čaj. Ty začátky byly velmi komplikované, protože na začátku 90. let, když tady byly první čajovny, tak o sypaném čaji bylo povědomí velmi nízké, takže vědělo se málo. A já jsem založil ještě z těch prostředků, které jsem měl z té původní firmy, čajový dům na Sadové ulici ve Zlíně, který obnášel v prvním poschodí poměrně rozměrnou čajovnu a dole specializovaný obchod. Ovšem, platil jsem tržní nájem a ta čajovna 2-3 roky zkomírala a v podstatě na ten nájem nebo na všechny náklady si nevydělávala. Já postupně přicházel o prostředky, které jsem si v té původní firmě vydělal. Takže jsem usoudil, že to nebude jednoduché a že čaj sám o sobě mě zvlášť v té sypané podobě neuživí, protože pouze 10-15% obyvatel České republiky dává trvalé přednost sypanému čaji a ten zbytek nakupuje v marketech čaje porcované.
Takže jsem začal přemýšlet o tom, jakou ekonomickou aktivitu vymyslet do budoucna. A vzhledem k tomu, že jsem studoval v Praze a viděl jsem, že Praha má široké publikum a vyšší kupní sílu a že pokud si paní čaj, tak tam, tak jsem se rozhodl v roce 1995 po 2 letech činnosti otevřít první čajový obchod v Praze ve Vinohradském pavilonu. A to byl první nákupní centrum, první centrum, kam se koncentrovali lidé v té polistopadové historii. Praha byla bez nějakých shopping mallů a bez center. A já jsem si říkal, že aby ta ekonomika se zvládla, tak je potřeba mít širší zákaznické spektrum. A to byl ten bod zlomu. Tam se ukázalo, že jednak je v Praze úplně nákupní síla než ve Zlíně. Za druhé, řada lidí jezdí do Prahy na služební cestu, a protože Vinohradský pavilon byl v té době lákadlem i k nahlédnutí pro ty návštěvníky, tak najednou se začali objevovat lidé, kteří chtěli vytvořit prodejnu stejnou, jako jsme měli my v tom pavilonu, a rodil se velký obchod. Takže po 2-3 letech činnosti přišla změna a my jsme postupně začali směřovat i k ekonomické prosperitě. Takže ta cesta byla nahoru dolů a zleva doprava, ale rozhodující byl právě ten rok 1992, kdy jsem se poprvé podíval na čajové plantáže na Srí Lanku a tam se to ve mně zlomilo a věděl jsem, že u toho chci zůstat po zbytek života, i když třeba tolik nevydělám, ale ten čaj mě dostal. Tak jednak je to nápoj, který sklidňuje, který má příjemný lehký náběh, co se týče účinku a dlouhý doběh. Že je spojen s asijskou kulturou, která je mi vždycky, nebo byla i už předtím blízká, a je to nápoj, který vás vede zpátky do sebe. Do sebe hledáte v sobě to, co jste, a který vás nežene někam mimo vaše tělo a vaši duši, jako je to v případě mnoha jiných produktů, které dneska ta virtuální realita, myslím, od mobilních telefonů přes tablety a počítače. Takže je to prostředek k hledání sebe sama, ale zároveň je to fantastický nápoj mnoha chutí, který má úžasný gastronomický podklad a co terroir, to chuť. A tam jsem si uvědomil, že to množství chutí, vůní a možností je tak jak široké, že pokud tomu zasvětím život, tak to bude to pravé ořechové. Já jsem se vlastně podíval do všech těch oblastí na Srí Lance, kde se čaj pěstuje, ale ta centrální Nuara Elia, když jste v kopcích a vidíte ty rozlehlé čajové zahrady, tak tam se to ve mně vlastně zrodilo. To je tak, jako asi když člověk určitým okamžikem najde víru v něco. A já jsem tam v sobě objevil vlastně to spojení. Jo. Spojení mojí duše s tím, co na těch plantážích člověk vidí, s těma lidma. A musím říct, že i s tou skromností, která tam je u těch sběračů a sběraček hlavně, že, kteří jako mají ten úsměv na tváři, i když pracují v těch polích za velmi nízké peníze a ta pokora a to, že vlastně tam nejsou ty peníze na prvním místě. Česká čajová kultura je úžasný fenomén, jak co se týče koncentrace čajoven, dejme tomu na počet obyvatel, tak dejme tomu i množství špičkových čajů, které na tom našem malém teritoriu se nabízejí. A další věc je znalost, obecná znalost lidí. Fakt je, že tím, jak jsme malý národ, tak lidé jsou zcestovalí. Řekl bych, že dneska už i znalí jazyků a Češi jsou zvědaví. Čechy najdete po celé planetě, v každé zemi jsem se s nima setkal tam, kde jsem cestoval, a tím, že nesejí informace, tak potom vyžadují určitý kus té kultury, kterou jinde zažili a viděli, tak i doma. A tak potom vzniká určitá poptávka, hlad po tom, co buď někde viděli, ať už ve filmech nebo právě na těch cestách, protože ta cestovalost Čechů je mýtická úplně. To je záležitost, která,
je úžasná a fakt je, že my exportujeme naše čaje do 26 zemí světa a málo kde se setkáte s takovou pestrou nabídkou druhů jako právě u nás. Takže v tomto smyslu je to úžasný fenomén, co se tady vytvořilo a upřímně řečeno, když jsem v 93. roce začínal s firmou Oxalis, tak jsem netušil, kam až se to může vyvinout a nejen v tu pestrost druhů, která je tady nabízená, ale třeba v tu ekonomickou úspěšnost, protože je neuvěřitelné, kolik lidí nakonec pravidelně ten sypaný čaj kupuje a jak se identifikují s čajovou kulturou hlavně východu a jsem tomu rád, že žiju v zemi, která je právě takhle nastavená. My budeme příští rok na trhu už 25 let, takže vnímáme, jakým způsobem se čajová kultura vyvíjí a každý rok byl pro nás lepší než ten předcházející i v dobách různých ekonomických krizí 2007-2008 a tak dál, tak se stále ta čajová kultura z našeho pohledu tady prohlubovala bez ohledu na finanční situaci lidí. Takže lidé si ten svůj šálek kvalitního čaje dopřejí, ať se víceméně děje cokoliv. Takže dá se říci, že to povědomí o kvalitním čaji je stále lepší a lepší. Jen co se týče České republiky, tak v České republice se prodá čaje za celkem 1,3 miliardy korun. Oproti kávě je to zhruba 4,5krát méně, co se týče finančního objemu. Obří spotřeba je v severní Africe a na Blízkém východě, v arabských zemích. Spotřeba čaje. Takže co se týče spotřeby čaje, Česká republika patří mezi benjamíny. Co se týče spotřeby čaje na hlavu, je to nějakých 210 gramů na obyvatele a rok. V Polsku třeba je 800 gramů a Velká Británie 3 kilogramy. Ale nic to neříká o tom, jak kvalitní čaje se tady pijou. Protože ta diverzita druhová je obří a troufám si říct, že nabídka čajů tady je třeba i širší než ve Velké Británii, kam čaj taky vyvážíme. A zatímco v Británii je velmi typické pít samozřejmě různé snídaňové breakfast čaje a nebo odpolední čaje, které jsou směsí různých leckdy i průměrných čajů v obřím množství, tak nic to nevykládá o diverzitě druhů, která je tady úžasná, i když to množství na hlavu zase až tak vysoké není. Přístup k informacím byl krkolomný. V tom 93. roce, kdy vznikl Oxalis, tak tady víceméně žádná literatura příliš nebyla, na trhu jedna, dvě knihy. A já jsem měl možnost tenkrát se podívat do různých zemí západní Evropy a nakupoval jsem čajové knihy, kde to šlo. Hlavně v německy, anglicky mluvících zemích, takže mě víceméně do roku 2000 vznikla sbírka čajových knih o počtu 70-80 kusů, které doma mám a ze kterých jsem načítal informace a v podstatě tam vzniklo jádro nějakého know-how, o čem ten čaj je. Cizojazyčná literatura, protože ty české knihy, tak ty se začaly objevovat až před rokem 2000, po případě spíše po něm. A já, když jsem začínal, tak tady opravdu nic nebylo a proto doma mám řadu knih, které jsou různě specializované na různé čajové produkty, většinou anglicky psané a nebo německy. Mým přáním je, abych u čaje zůstal až opravdu do posledních dnů, aby byla možnost se vlastně té čajové kultuře věnovat stále. A taky to, aby špičkový čaj byl trvale přístupný pro většinu lidí, protože jsou tady dva, tři nepříznivé trendy, které tomu do budoucna nemusí úplně nahrávat, a to jsou klimatické změny, zvlášť teď na Ceylonu velké záplavy a zvýšení ceny o 40-50%, doufejme, že krátkodobě. Potom je to rostoucí poptávka v těch zemích, kde se čaj pěstuje, a tím pádem další tlak na
zvyšující se cenu. A třetím faktorem je samozřejmě růst mest v těch zemích, kde se čaj pěstuje, hlavně v Číně, a odliv lidí z čajových plantáží do právě těch ekonomicky silných oblastí. Takže toto všechno tlačí cenově čaj nahoru a já doufám, že ta situace nebude podobná jako před 100, 150 lety, kdy čaj byl nápojem pro císařský dvůr, ale aby byl nápojem pro široké masy obyvatelstva, které si jej mohou dovolit. Za poslední rok jsme prodali celkem 350 tun čaje a naprostou většinu z nich nakupujeme ze sklizně toho konkrétního roku. To znamená, já odhaduju 97-98% toho, co prodáme za rok, jde ze sklizní toho konkrétního roku. Znamená to, že pokud v Japonsku proběhne sklizeň v květnu, v červnu, tak my kontejner přivezeme do září a pak vlastně máme čerstvé čaje z Japonska. To též platí pro všechna teritoria, ze kterých vozíme a v podstatě vozíme čaj ze všech podstatných teritorií, která na světě jsou. Co to znamená? Znamená to, že vozíme čaj ve větším množství, že si ho pečlivě vybíráme a kontrolujeme a že jsme schopni eliminovat náklady na dopravu v tom smyslu, že pokud naplníme kontejner, tak rozpustíme na 1 kg čaje tu dopravu a ty náklady spojené s importem a tím pádem jsme schopni nabídnout jednak nejvyšší kvalitu, protože se nám hlásí ti nejlepší pěstitelé, světoví pěstitelé, protože z internetu si dokážou načíst naše možnosti a naši sílu, kterou na tom trhu máme. Takže máme opravdu špičkové dodavatele, majitele plantáží, vozíme přímo, nakupujeme přímo od těch pěstitelů. A jednak tím, že vozíme v těch větších množstvích, tak dokážeme eliminovat i doprovodné náklady. Naše firma v posledních letech vytvořila řadu, které říkáme Oxalis výběr a která se koncentruje na to nejlepší, co zachytíme na světových plantážích a to nejlepší, co my sami můžeme nabídnout. A rádi bychom, aby veřejnost skrze tady tuto řadu, která se neustále rozšiřuje a která je zaměřena na světové rarity typu černý čaj z Jižní Koreje, nebo špičkové čaje z Rwandy a dalších teritorií. Napadá mě ještě Nový Zéland jako producent zeleného čaje nebo úlongu, tak aby objevila, že nabízíme špičkové čaje, které třeba jinde na tom trhu lidé nenajdou.